babičko. Naše babičko. Babičko, víš, co jsem si říkala? Že ty půjdeš do domova důchodců, protože já už budu mít jednou tu svatbu, ne? A ty půjdeš do domova důchodců, já ty už nemůžu mít na očích, protože ty po mě chodíš a pak mě zabíš. Víš, jak je to utrpení být s tebou? Takže taková sekerka. To není vůbec normální. Ty na mě bereš tu sekeru. No, co ty máš plešku na hlavě, už ti musím ostříhat vlasy. Tak vypadáš jak Babiš. Můžu říct jako, že vypadáš jak Babiš. Kouká se do zrcadla, vypadáš nosně, viď? Jo. Babička mi neřekla, že má tajnou místnost. A babičko. Babi. A babičko, no. Já jsem si tak říkala. Oj. Jsem si tak říkala, že ty půjdeš do toho domova důchodců. Jo. Akorát jenom já potřebuji najít nějaký klíč, aby se ti mohlo otevřít ty dveře. Jo, ty půjdeš do domova důchodců a budeš se tam mít dobře, budou se o tebe starat, všechno. A ty budeš mít nový dům. Jo, jo. My zahrajeme takovou tu hru, jo. Budeme dělat závod. To není fér, že ty budeš chodit takhle dokola. To není fér, babi. Ty prostě půjdeš do toho domova důchodců. A nezájem. A už mi jde vylékat. No promiň, babičko, ale ty už fakt musíš do toho domova důchodců. Já už je tady vůbec nezvládám, ty si moc na mě hydraxtivní. Musíš prostě do toho domova důchodců. A nejsi mám ještě ne, nebo prostě půjdeš. Ach jo, jestli se nezastavíš, tak půjdeš do toho domova důchodců. Ale dělám si srandu. Jo, teď jdeme. Stůj, no dobrý, tam nemáš, běž a běž. Běž, už je to nechci.